Nová reality show je na cestě. A drama? To už stihlo vybuchnout dávno před startem. Takže tady je top 5 skandálů z nejdrsnější české reality show vůbec. Všechno to začíná u pravidel. A ta jsou tak brutální, že chaos byl v podstatě zaručen. Představte si to. 3,5 tisíce kiláků Asií, skoro žádný prachy a žádný telefon. Nešlo ale jen o závod mezi sebou. Skutečným soupeřem byla džungle a ta neodpouští. V Kambodži si to totiž zkracovali přes minová pole. Ochranka z toho byla na prášky. Takový tlak samozřejmě někoho musel zlomit. A první na řadě? Jan Tuna a jeho proslulá povaha. Kvůli pravidlům o zavazadlech prý spouštěl doslova atomové hřiby. Totální výbuch steku. Jenže výbuchy v steku nebyly to nejhorší. Další drama totiž ohrozilo život jedné ze soutěžících. Nicole Šáchová, kterou známe ze Zrádců, totálně skolabovala. Myslela, že má infarkt. A teď to největší drama. To totiž nezačalo v Asii, ale už dávno předtím. Tohle je osobní. Tuna a Šáchová, pamatujete na Zrádce? No, tak odtamtud si nesou pěkně nevyřízené účty. A přesně tenhle jejich spor je zlatým hřebem nejdražší show Primy. Stála přes 100 milionů. Tenhle formát je obrovský hit. Funguje ve 20 zemích, protože to drama je prostě reálné. Tak kdo má na to, aby tohle peklo přežil a vyhrál? Uvidíme 1. března na Primě.